To je zajímavé, to si necháme na později. Už tam nic není, jak to dělám. Ale ještě něco je. A nic samozřejmě moc dál. Jo, to je všechno. A tady je... a dáme mají tu barvu, kterou jsem původně chtěl. Měl jít takhle ze skladu, yes. No. Tak. Lidi. Já položím tady. Protože na té kameře by to nebylo úplně moc dobře zaujímavý a... Teda... Co na to myslíte? Já myslím, že to bude dobře, ne? Máte takovou kolekci všeho, co ve sbírce Lokomotivu najdete. Yes. To se možná přečtu jednoho dne. ICčka. Co máme tady? No. Obálka. Kouzelná obálko, otevři se. Fajn to říct podobně, jak to řekl Tomáš ve svém videu na Facebooku. A máme tu kartičku Lokomotiv, nebo teda s odkazem na Lokomotiv a pohlednici. A to čtyřkoláka a Rakušanku. Sice bych byl radši třeba s nějakým jiným, třeba s něčím elektrickým, když už máme dieselového brailovce a paní čtyřkoláka, tak možná něco elektrického, ale ne, to nevadí, to je furt dobrý. Takže jo, já myslím za mě, jo, co se na to dá říct, to je docela dobrý. Na to, že v původním balíčku bylo jenom to triko, tak hele, dobrý, jsem spokojený.